Za náma záda ještě, kámo. Já ho zabil tím dopadem. Ty skály ale jsou debilní hodně prostě, to sorry. Čumí. Na střeše je týpek, kámo. Tady hned. A tam na střeše je týpeček. Čumí, no dobře. Dole je noklej. Tyve, tamhle utíká týpek, hele. Tý střechy zeskočil. Phoenix 3, good copy, strike and bomb. Pojď, čum, pivo. Čumím. A do toho doběh, já se posledu. Hele, tamhle na shopu jsou dva. Tyve, už mají loadout, podle mě, bacha. A jeden ještě někde nahoře mi přijde. On leze nahoru. Ježišmarja. Je mrtvej, a druhý je někde na shopu pod námi, tak bacha. Dostal to, co jsem doufal, že nedostanu. Je kreklej, je tamhle na rohu. No, tam spadl týpek nahoru. Je downutej zas, ty vole, tenhle dole je downutej. A mu tam běží, letí kámo, že jo, padá. A kam padá? K němu. Downutej. Máme je, pěkně. Nemá nohu týpek, vole. Běžím nahoru. Doufám, že to stihnu, než to bude. I krekle jeden, běhl ti dovnitř. Ale jsou dole, jo? Jo. Jsi úplně nahoře? Jo, oni jsou pode mnou. To je tady týpeček. To jsou Češi. Byli Češi. Miluju tady za Memčeky. Ďaďaďa. Tak ať se jeden lítá. Pojď ty sračko, dáme si fight. Sorry, já jsem s tím zabil, chápeš to? Ho tam vidím, já mu vidím hlavu. Po mně sype taky. Tyve, já jsem měl koupit pláty, no já klej. Jsem kret. Tak jdem do hajzlu. Tamhle běžel týpek, bacha. Tady někdo šel teď, ty vole. Počkej, já mám to, co mám za perk. Nad náma, jeme se! Bacha, nad náma, jo. Krekla. Ty vole, prostě jsem prohrál po těm P7, dobrý. Jo, tak to je prasárna, ale musel jsem mu dát jak svině, jako. No, má explozivní říká... bolty ten debil, k čemu to je dobrý, aho. Jako. No ne, tak to mnohem víc musíš nadmířit, kámo. Takhle no, možná. Gas is closing, get to the new safe zone. To je moc už, ty. Ne, come on, to se... Tak to je svinský, vole. Tady chceš někoho zesměšnit, vole, prostě. Ale tím bys mě fakt jenom nasral. Tímhle bys mě už mě fakt jenom nasral, jako. Tak jdem sem, vole. Kde si prostě máčknul kolik si jich tam jdeš rozm...
Jako co tady budem dělat s pistolí, nevím, ale... Nevím, no. Tady běhají tři z pistolí a... Pistolí, vole, ta jsi fuck, nemám. Jsi po nás, vole, fajty, ty debil. Máte pistoli, ano, to je tam. Oh, bacha, sniper, oh, on je u mě. Oh, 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 ne, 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 oh, tak to si jsem v pi***. Proč teda ty deb***** je teď vrašné a rozsype? To je fakt retard, ty vole, oba dva. Viděl smoke, vole, nečekaj, poběží, vole. Petr neohrožený, vole. Dík za damage. Mě to nedalo žádný damage, ty vole, kůra. Gas is closing. Get to the new safe zone. Nad náma je. Mamo, mamo, mamo. Prvá, Peťo. Ono se nechůl. Tam ještě jsem to tam dal. Kamo, všechno nečoty. Aimbot, to je aimbot, mám to nahraný. Je to aimboter. Já to pr... Tady u mě. Vymr... Mám to nahraný, mám to nahraný, mám to nahraný. Tak ty vole, nechcer. Tento krát se mi bude zase pískal, mám to nahraný určitě. Ale přestaň ty poseru. Mě to, mě to je smutno prostě, to je cheater za cheaterem, ty vole. U mě, já nemůžu házet flash, no tak to je v p***. To běž do p***, zdechni ty k***krská, já prostě nemám flashe. Jsou venku dole 300. A u mě je zm***, vole. No to je, proč furt jak? Kamkoliv dučky, no jen po mně. Tady běhá tady ten debil jeho. Ne, to byl někdo jiný asi. Ne. Myslím si tu nějaký gany, je to prasárna. To by mohlo zmizet. Zdraj, zdraj. Je na levo. Je tam dva, pivo, help, help, help. Kámo, ta prasárna není moc dobrá. Dobrou hovada. Dobrou, dobrou. Dobrou, dobrou. Peťo, ho moc neponutuj. Ne, já jdu zítra k zubaři, ty vole, ráno. Ty máš zubaře? Jo, no. Náhodou se nám ho pova... No mě teda, Káťa ho nemá furt kde. Ale... Tak proč se nebude... Kamo, už je nechte, co se furt leze. Sorry, Pavlis, co jsi říkal? Tak ať jde tam, kam chodíme my s Salou, ne v Liberci. Zubaři?
Ne, vole. Mechanikovi, vole. Kámo, no, tak oni nenabírají, že jo, nikde. Tady. Ale nabíraj, vole, musíš do soukromí, jako. No to nechce, ale jako asi sem přejde. Ahoši, dobrou noc. Dobrou noc. Ale tak dobrou noc. Kamu, já nevím kolik se, já jsem tu zabil 7 lidí. Jsem furt někdo nabíhal potom. I když si dopadnul, tak jsem tu vysypal další dva, vole, prostě. Prdele. Při takhle vyběrný. Maselvka se z toho posedu. Ne, on má kámoše tady. Enemy soldier incoming. Vrtulník.